ty vole, No prdele, ty vole. Dát si to s nějakou polím... ty vole, ne, Ty vole, vždyť je to málo, vole. ty vole, dost. Ty vole, dost. Vždyť je to malino. Malino, ty vole, já si budu kdo je nejvíc, ty vole. Ne, Já já na tam... to spotřebuji celou sklenku. Ty vole, já spíš sežeru celou misku, ti říkám. No to je, kup si svoje. Krávo. Ale ještě ukaž, co tam je, ty vole. Lada, ne, tady taková kapka. Ty vole. Takže každý máme stejně. Takže... No stejně tady, já si... Tady tam vypadá. Tady má nejvíc, kámo. No ty vole. Takže... Na zdraví, na zdraví. Ne, dělej, já natočený 3 siky, opět to po pořadě, dělej. Ty vole. Ty krávo. Ty vole. Ty krávo. Já si ho chci